Máš na třeba chvilinku, no mám, že bych tě mohl takhle vyspovídat a položit ti pár otázek, nebo ti to vadit? Ne, nebude. Koukám, takhle jsi vybavený, nějaký dáreček si byl koupit? Ne, já jsem si byl koupit nový triko, protože jsem dneska přišel na jedno setkání v takovém Mickey Mouseovském, co mi koupila, nebo koupila. Počala mi jeho přítelkyně, to je její tričko, tak vypadá trošku podměra. Jo, a to je to nový, nebo to je to přítelkyně? To je to nový. To je to nový. To je pěkný. Tak děkuji. Takovýhle pekutiny a to, co jsem dělal na sebe. No tak to máš to samý, jak můj brácha, mladší ten taky. Dělá truhláře a vyrábějí zakázkový nábytek a to. A zrovna dneska jeli na montáž, říkal, takže musel ráno stávat. Tak se. A byl dneska akorát zaměřovat nějaký věci a tak, jako takový klídeček. Otázky, poptal se tě a tak jo. Dobře, tak já jsem když tak Tomáš, se v první řadě. Čau, ahoj. V první řadě se tam bylo ti už 18. Jo, bylo, tak to je super, no. No a jakoby studuješ, nebo pracuješ, nebo jakoby čím se živíš? Ne, jako studuju ještě, no. Jo. A co děláš za školu? Obchodní akademie. Taky je období, že jo, jako, ale většinou jako s těma penězma nevycházím, no. Protože... Většinou s penězma nevycházíte. No já mám jakoby, já, jak natáčím na tu kameru, tak to jsou vlastně takový malý videjka. A já bych vám mohl nabídnout teoreticky nějakou malinkou práci, že byste se třeba přivydělal takhle. Že bych si ten záznam uschoval a vy byste si přivydělal. Za, jako, je na vás, jestli vás to bude zajímat, nebo... Opýtaj se naši, jak to robili. Takže to jsi ze Slovenska, předpokládám. Kač pocházíš takhle? Žijem v Bratislave. Takhle, aha, jak si tam líbí na Slovensku? No, fajn. Jo? Ale tak vidíš, jsem v Čechách, jsem přišel na navštěvu, tak... A co říkáš na český holky? Pěkné. Jo, já bych řekl, že Česky a Slovenky jsou asi nejkrásnější, no. Tak... Jo, to máš pravdu, ale tak Slovenky taky mají trošku jako... Wellness, a takže byste šel se mnou, že byste se tam ještě pohráli, já mám totiž soukromý wellness, zaplacený jakoby na to. Tak můžu vám otevřit, já vím, že jsou náhradní klíče. Ale... To já si to vemu jakoby přes, když tak přes nějakou tu recepci, že jo, ale... jestli teda byste mě doprovodil, že bych vám za to zaplatil ještě. Tak doprovodit vás můžu. Tak jo, tak jestli mi řeknete kudy, tak já jdu za váma. Tady spolu takhle bavíme. No a co ty tady takhle v Teplicích? Tady žiješ dlouho. Jo. A dobrý, jo. No a když se mě zeptal, co já tady dělám, že já tady natáčím si, že jo? Tak co tady děláš v tom altánu, takhle zrovna sám tady? Čekám do toho na kámoši. Jo, někam jdete, jo? No, tak zjišťujeme situaci ohledně práci a tak. Nemáš práci? No, aha.